Piráty čeká druhá domácí barážová bitva za sebou. V rámci pátého kola prolínací soutěže hostí v SD aréně Pražskou Slávii, která zatím obod vládne čtyřčlenné tabulce. Než si soupeře z České metropole představíme, ohlédneme se s Alešem Totrem a Miroslavem Hanuljakem za posledním odehraným duelem, jímž byla další domácí bitva s českobudějovickým Motorem. Naposledy se družina Břetislava Kopřivy po druhé během dvou dnů střetla s Jihočechy a začala podobně dobře jako na ledě soupeře. V Budvar aréně vedli Piráti od 7. minuty, před svými fanoušky se ujali vedení v závěru 8. minuty, kdy Gajovský obil branku, poslal puk na Gábu, ale hokejka obránce srazila puk mimo dosah jihočeského brankáře. Kotouč dojel až do brankoviště, kde jej doklepl do sítě pohotový Štěpán Hřebejk. Jenže v první přestávce už bylo všechno jinak a českobudějovické hrál dvougólový náskok. Obrat ve skóre způsobili chomutovské fauly a využité přesilovky Motoru. Poprvé se hosté prosadili v klasické početní výhodě v čase 14:57, kdy Pajíč našel spoza branky v pravém kruhu pro vhazování najetého Davida Kuchejdu, který jako první překonal Miroslava Kopřivu. O necelé 3 minuty později nevyhodila chomutovská obrana ve hře 3 proti 5 puk z vlastního pásma, Straka našel mezi kruhy Tomáše Nouzu a ten nedal bombou do horního rohu Kopřivovi šanci. Skóre prvního dějství uzavřel 6 vteřin před sirénou backhand Romana Vráblíka zblízka opět v přesilové hře. V nich se podařilo Pirátům v prostřední části, do níž naskočil v chomutovské brance Miroslav Hanuljak vyrovnat. Na startu 26. minuty využil početní výhodu Vladimír Růžička, jenž se prosadil podobnou střelou jako o dva dny dříve, když ze spojnice vrcholů kruhu poslal puk pod horní břevno. V polovině 33. minuty bylo vyrovnáno. David Květoň popojil v přesilové hře 5-3 od modré čáry do podobného místa jako před ním Růžička a jeho střela prošla mezi rukou a tělem Gábovi do branky. Další gól už normální hrací doba nepřinesla, takže se prodlužovalo. Nastavení rozhodla šestá využitá přesilovka v utkání. V čase 64:11 ukončil duel projektil Milana Tomana z vrcholu levého kruhu. Piráti si tak i po druhé v domácím prostředí připsali dvoubodovou výhru. Tak výborný vstup do zápasu, vedli jsme 1-0, měli jsme tam další šance, pak jsme se nechali uspat a hloupýma faulama jsme dostali soupeře do vedení o dva góly a naším oslabením a začala stíhací jízda ve druhé třetině díky přesilovkám a zvýšenému důrazu a lepšímu pohybu se nám toho podařilo a ve třetí třetině jsme měli možnost rozhodnout za 3 body, ale stejně soupeř měl trestný střílení přesilovku 4 minuty před koncem, takže asi ta remíza byla spravedlivá po tom divokým průběhu a my jsme rozhodli v prodloužení a jak cenný body to budou, jestli jsme bod ztratili nebo dva získali, se ukáže na konci a je to 12 zápasů. Poprvé v baráži naskočil do utkání Miroslav Hanuljak, jenž po první třetině nahradil v brance Pirátů Miroslava Kopřivu a 6 úspěšnými zákroky pomohl k obratu a výhře. No, samozřejmě to není příjemný, hlavně nás strašně mrzelo, že jsme takhle prohrávali blbě v té první třetině a myslím, že trenéři chtěli udělat nějaký impuls tomu týmu dát a tak asi přišla tady ta výměna. Nemyslím si, že by to bylo z důvodu toho, že by Kopr dostal nějaký laciný góly nebo něco podobného. Já myslím, že tam to bylo prostě o tom, že ten tým si myslím, že jsme trošku spali tu první třetinu a mysleli jsme si, že to bude samo a bohužel Budějovice nám ukázali, že to tak není. Pražská Slavia za sebou nemá vydařenou sezónu v nejvyšší soutěži. Dlouhé týdny se krčila na posledním místě a už před koncem základní části bylo jasné, že bude hrát baráž. Nejproduktivnějším hráčem i nejlepším střelcem mužstva byl v základní části Jaroslav Bednář. Zkušený útočník nastřádal ve 47 startech 43 kanadských bodů za 17 gólů a 26 asistencí. V šestikolové skupině o umístění měla hned čtveřice slávistů stejnou bilanci. Jeden gól a dvě asistence si připsali Jaroslav Bednář, Václav Pletka, Marek Tomica a Tomáš Andrés. V baráži je pak nejproduktivnějším mužem týmu Tomáš Vlasák s identickými statistikami jedné trefy a dvou finálních přihrávek. Slavia zatím drží první místo s 8 body, což je o bodík víc, než mají na kontě Piráti. Pražané se opírají o velmi dobrou defenzivu v čele s vynikajícím Dominikem Furchem, jenž vládne statistikám brankářů. Jeho procentuální úspěšnost zákroku se blíží 96%.
V posledním kole zdolala Slávě Olomouc, přestože v kabině sešívaných řádí střevní problémy.